Takže zdraví vás, bych se tu dalšího videa a tentokrát to, dámy a pánové, bude video z naší série z představování dresů, kdy teda první epizodu už jsme započali před pár dny. Vím, někteří z vás jste úplně o to nežádali, samozřejmě zároveň tady byli někteří, kteří byli z toho nadšení, takže za to moc a moc děkuju za tuto tu podporu, ale i za nějakou tu negativní zprávu, nebo nějaký ty negativní zprávy, které teda byly hlavně způsobeny tím, abych natáčel něco jiného, nebo že tamhle to mám vydat. Já vím, prostě časově je to úplně na prd. Každopádně vítám vás teda u dalšího představování dresů, kde teda už podle názvu, náhledovky a všeho můžete odhadnout, že dneska si představíme moje Premier League dresy. A potom na tom zbrklým úvodu, teda ještě než půjdeme na ty dresy, tak v rychlosti řeknu jenom pár věcí. S klukama jsme teda natáčeli nějaký speciální video na stadiony, někteří z vás ví, někteří ne, proto teda nebudu spoilerovat. Můžete se na toto video těšit v průběhu snad tohoto týdne, pokud ne, tak příští. Fakt to video bude hodně složitý na natáčení, nebo na natáčení už bylo složitý, ale spíš na sestříhání. Chci, aby bylo fakt jako kvalitní a bylo to jedno z těch mých nejlepších videí, který na tomto kanále uvidíte, takže fakt radši ho vydám později, aby bylo kvalitní než zbrkle, aby to vyšlo jako průměrák. Takže to jenom k tomuhle videu se stadionu, pokud nevíte, tak uvidíte. Pak teda mi přišly nějaký nové věci, ze kterých určitě plánu natáčet videa. Konec konců mám v plánu i natočit nějaký rychlý unboxing na jednu věc, kterou každopádně už teď zkouším. Tudíž ten unboxing bude takovej, že to nebude úplně moje první dojmy, ale fakt tu věc jsem chtěl neskutečně zkusit. A to je nový stativ, který tady můžete, no vy ho nevidíte, ale používám už na tohleto video první, kde ho využiju teda na ty dresy. Má to kruhový světlo za kamerou, takže by to mohlo být mnohem lepší natáčet teď pro mě i že jo, když bude tma nebo večer. Takže by to mohlo být opět kvalitnější ty videa, používám ho i teď to světlo pro jistotu, že jo, mám sice denní světlo tady díky oknům, ale je lepší mít tady i tohleto pro jistotu. A pak třeba na nějaký livestreamy, jo, plánuju udělat YouTube livestream, ale z mobilu, protože techniku na nějaký jako pořádnější gamingový streamy to dlouhodobě nemám a ani na to nemám úplně klid. Musel bych to tady hodně dlouho domlouvat tady u nás, každopádně bylo by to prostě fajn někdy si dát i ten livestream. Nicméně, dámy a pánové, pojďme se teda přesunout na to, kvůli čemu jste přišli, a to jsou ty Premier League dresy, kterých není tolik jako La Liga dresů, tudíž by to nemuselo být tak dlouhý toto video. Začneme dresem, který tady v některých videích už visel za mnou, a to je dres, který zezadu nikoho nemá, ale můžete asi tak jako nějak odhadnout, kdo to z Premier League je. No a je to pochopitelně retro dres Liverpoolu ze sezóny, kdy myslím vyhráli Ligu mistrů, tehda když vlastně Šmicr přijel s tím pohárem Ligy mistrů do Prahy, na Arkády myslím, na Pankrác. Tak jsem chtěl od něj podpis na tenhle ten dres, bohužel Šmicr tam nebyl. Každopádně, jak můžete ten dres vidět, tak jako pořád je v docela fajn stavu. Kromě teda sponzora, ten už se jako fakt jako loupe a ten Carlsberg moc toho asi už nevydrží do budoucna. Každopádně tady teda, ani nevím, co to je za značku, který dělal Liverpool dresy, tady znak v nějakém tom rámečku. A myslím, že tenhle ten dres je jako pěkný a je to konec konců můj jediný dres, který mám od tohohle liverpoolského celku FC. A jako jo, pěkný, líbí se mi, ale nějak dál bych ho asi nekomentoval, jo, prostě je fajn, je retro, je to opět rarita, kterou mám doma, o který ani nevím, že jsem jí nevěděl, že jsem měl tenhle ten dres, ale opět někdo z rodiny mi ho koupil, za což jsem rád, protože ho můžu využívat, by the way je to starý logo Reeboku, tak to jsem ani nevěděl. Po retro dresu Liverpoolu se přesuneme k rivalům, spíš teda novodobým rivalům, Kun Aguero s číslem 10 Premier League. Tady teda Nexen Tire, myslím, že to tak, ano, Nexen Tire, sponzor na levém rukávu nebo pravém, logo Premier League, no a jak už tyhle ty iniciály napovídají, tak je to dres ze sezóny, myslím, 17-18, nebo možná sezónu poté, 18-19, Manchesteru City, Nike, Manchester City, Etihad Airways, Mko, tohle ten dres mám teda z Turecka, myslím, že jsem opět kupoval, takže jak říkám, prostě není to úplný originál, ale ta kvalita je fakt suprová, ten dres je jako pohodlný, prostě autentik tady Nike úplně jako nesedí, jasně, ale dejme tomu, že ta pohodlnost, ten dry fit a tyhle ty různé prvky tam docela dobře zahrnutý jsou, i když je to teda fejkový dres rádoby, a jo, tohle ten dres teda, tehdy jsem ho kupoval, protože se mi líbil. Upřímně ten design se mi už tolik nelíbí, ale jsem rád, že mám i nějaký dres Manchester City, protože to je můj jediný dres Manchester City, stejně jako můj retro dres Liverpoolu. A jsem rád, že teda mám hlavně tuhle tu legendu Premier League a víceméně i fotbalu Kuna Aguera v podobě dresu, takže Kun Aguero.
Jak jste si mohli všimnout, tak většinu těch dresů mám po jednom a hlavně většinu z těch dresů už jste mohli vidět i v nějakých mých videích, hlavně teda v Premier League predikcích, kde jsem měl zrovna tenhle ten dres na sobě. Zezadu nikoho nemám, každopádně tohle je dres Arsenalu ze sezóny, kdy byl ve finále ligy, to, Evropské ligy, ne Ligy mistrů, tam byly tenkrát ještě s Thierrym Henrym ve finále Ligy mistrů, ale ve finále Evropské ligy byly s tímhletím dresem, což je sezóna 18-19. To byla ta cesta, že jo, Slávě tenkrát, jak hrála s Chelsea a Chelsea to nakonec vyhrála. Tady je teda Visita Rwanda, na krajích nebo na tom, na rukávech je Puma, stejně jako teda uprostřed, to bych taky musel ještě jako nějak chytnout. Tady teda logo Premier League, podobně jako u Manchester City, je to tam jenom jako natisklý, je to opět dres Turecka, jak můžete dobře odhadnout, tam jsem většinu těch dresů koupil za levno a musím fakt říct, jsou kvalitní. Jo, tady našitý logo Arsenalu je úplně skvělý, myslím si, že tohleto, když prostě na to šáhnu, tak si řeknete, OK, to nevypadá vůbec špatně a prostě za tu cenu, za ten dres jsem neskutečně rád, protože u Manchester City jsem ten design koupil tenkrát, že se mi líbil, teď už se mi tolik nelíbí, ale tady u tohohle arsenalského se mi to tolik tenkrát nelíbilo, protože ten dres jsem nějak koupil s rodičema nebo s někým z rodiny, že mi to chtěl koupit a já jsem říkal, jako sice fandím Arsenalu, jakž tak v Premier League, jsou mi sympatický, ale ten dres se mi úplně tolik nelíbil, každopádně teď ten design, když na něj koukám, tak se mi líbí jako neskutečně a ten dres teda nosím asi nejčastěji z těch dresů, který tady mám z Premier League. Teď tady opět nemám úplně vyloženě dres, jako to bylo třeba u barcelonského trika, který jsem měl za sebou. Mám tady tuhletu raritku, tričko Manchester United, jo, nic tady extra special není, tohleto jsem nosil jako malej a myslím, že i nějakou fotku bych vám možná našel, pokud ne, tak se omlouvám, protože to bych musel jako hodně do archivu fotek, kterou mám možná ještě tenkrát jako vytisklou, že tady mám v mobilu nebo v nějakým jako komputeru nebo tak, každopádně jo, tričko docela solidní, nosil jsem ho jako malej, ale i když jsem ty věci United nosil a mám tady docela dost věcí United, tak ta láska v Premier League byla spíš teda k Arsenalu, jo? Jako neříkám, že jsem vyloženě Gunner fanoušek od jak živa, jsem fanoušek Barcelony, ale přeju to asi nejvíc Gunners, každopádně tohleto tričko United v tu dobu bylo prostě populární, United všude vrčelo, jo, ne jak dneska, sice jako pořád United je velký klub, všichni jako, nebo znám spoustu lidí, kterým fandějí, ale tenkrát to bylo něco jiného, zvlášť i ty produkty, jo, prostě jsem měl tady spoustu věcí United. Trenky Manchester United, když jsem byl malý, já jako většinu věcí, které mám Manchester United, tak ty jsou jako maximálně věci, který, do kterých se vejdou děti 7letý max, jo. Tady prostě shortky United, černý, který byly, myslím, k tomuhle dresu, jo, červený. Dres United, zezadu teda nikdo, zepředu ještě Vodafone, to si nevybavuju úplně jaká je sezóna, to bych vám když tak našel. Každopádně dres velice pěkný, za mě pohodlný, zvlášť tu dobu, že jo. A opět, no, jelikož je to takový ten dětský dres, tak tam není ani ten sponzor jako Nike, Adidas, i když tu dobu dělal Nike, že jo, Manchester United dresy, tak tady ještě nikdo takový není a prostě tady jenom vepředu Manchester United a Vodafone, který stejně jako u liverpoolského dresu už jako v dezolátním stavu, jo, ten sponzor, ten půjde za chvilku do prdele. Ale tenhle ten dres mi teda zůstane a nechám si ho stejně jako raritu. Jako dítěti ho asi nedám, tomu budu tlačit věci barcelonský, ale jako raritu prostě, že mám tady Manchester United dres, který bych si třeba jednou chtěl někým podepsat známým z těch let, kdy za něj hrály ty legendy jako Rooney, Ferdinand, možná i Ronaldo, že jo? Tak prostě proč ne? Proč ten dres nemít? A poslední dres, který tady mám, je dres Jacka, nevím, nějakýho Jacka prostě. S číslem 5, Manchester United, zepředu teda Nike, Manchester a AIG, takže už je to jakoby z těch, nevím jestli novějších let, třeba 2010 cca. A tom ten dres je fakt velice pěkný, každopádně je to můj poslední dres z Premier League, určitě budu muset udělat nějakou novou zásobu pěkných dresů z Premier League, třeba Arsenal, nebo já nevím koho všechno bych mohl koupit jako za nový dresy, každopádně tohle je vyloženě Origo, ten myslím někdo kupoval, když byl v Anglii z rodiny, a procestoval Anglii a Skotsko, což je jedna z věcí, kterou vám ukážu v dalších videích ohledně mých dresů, že mám taky docela zajímavý dresy. Každopádně z Anglie je tohleto poslední, co mám, tohle ten jsem taky nosil jako malej, ale už bych to asi na sebe nevzal, co se týče těch Manchester United dresů, tak ty jsou všechny malý a ty si nechám jenom jako raritu,
Protože opět, nevím, jak jsem se k tomu dostal, ale mám ho doma a je to prostě další sbírka, nebo další dres do sbírky. No jo, to je, dámy a pánové, všechno. Tohle jsou moje dresy z Premier League, jak jste mohli vidět, tak toho poměrně jako není tolik. Z La Ligy jsem jich měl 100% víc, zabralo to i 26 minut. To video, dnešní video, bude snad jako do 10 minut max, proto to ani zdržovat na konci tohoto videa nebudu. No a jo, viděli jste to sami, mám tady nejvíc dresů United, který jsou každopádně maličký a z těch jakoby mých velikostí, tak mám hlavně teda City a Arsenal. Ale co se týče teda Liverpoolu, tak to je taky jako vyloženě retro dres, takže Liverpool a United jsou retro a tam ty jsou jako novější dresy z novějších sezon. Ale budu určitě muset doplnit sbírku, jo. Co se týče teda Premier League, tak to si můžeme odškrtnout, no a v příští epizodě se můžete těšit teda na Bundesligu a Serie A, no a pak si dáme zbytek světa během dvou epizod a pak uvidíme, no a pak si myslím, že už se budeme moci přesunout na ty novější dresy, ale to bude za hodně dlouhou dobu. Nicméně to by bylo všechno asi pro tohleto video, já moc děkuju za to, že jste to dokoukali až teda sem. Určitě zanechte odběr, like či komentář, všechno udělá obrovskou radost, každopádně nejvíc asi ten odběr. Nezapomeňte ani se kouknout do popisku, kde máte moje sociální sítě, něco i k této sérii, tam snad bude. A nezapomínejme ani tedy na playlisty, tam máte kompletní sbírku mých dresů v těch videích. A jo, mějte se krásně, já to nedržuju, vidíme se u dalšího videa. Takže čau.